Dámy a pánové, já vás divítám a dnes se podíváme na zoubek zajímavému krimi případu, který jsem obdržela jako divácký typ. Jedná se o případ Michaela Medisna, na který nám navazuje případ sériového vraha Anthonyho Souvila. Nyní vás jako vždy poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako krimisku. Udělejte si v rámci možností pohodlí a jdeme na to. Michael Madison se narodil 15. října roku 1977 Dajen a Johnovi Baldwinovi v Clevelandu ve státě Ohio. Jednalo se o náhodné a neplánované početí, takže Baldwin popřel, že by s Michaelovou matkou měl co dočinění a syna odmítl výdat. Ani Diane nebyla mateřský typ ženy a syna od počátku nechtěla, později ho týrala a to nejen ona. Na trýznění malého chlapce se podíleli i její přátelé. Týrali ho pomocí horké vody, kterou ho polévali, či ho mlátili kabelem do takové míry, až nakonec ztratil sluch v jednom uchu. Michael dospěl v pohledného muže, ale dětství ho poznamenalo do takové míry, že rostl doslova pro kriminál. Dne 19. července roku 2013 policie obdržela zprávu o nepříjemném zápachu, který se linul z jedné z garáží v chudé čtvrti Glenville ve východním Clevelandu, kterou obývali převážně afroameričané. Michael v té době bydlel v bytě ve druhém patře nad kanceláří kabelové televizní společnosti a zaměstnanci společnosti si všimli nepříjemného zápachu vycházejícího z garáže za budovou a tak celou věc ohlásili na místní policii. Tuto garáž měla pronajatou právě Diane Madison. Když se policie dostala dovnitř, našla rozkládající se tělo ženy, které bylo zabaleno do pytlů na odpadky a zapečetěno lepící páskou. Vyšetřovatelům nedalo moc práce zjistit, kdo garáž využívá a tak si obstarali povolení k prohlídce bytu medisnových. Zde vyšetřovatelé objevili důkaz o tom, že se zde nacházelo tělo oběti předtím, než ji někdo odklidil. Michael kladl od začátku, kdy se policie objevila na Prahu bytu jeho matky odpor, takže byl zatčen a odvezen do vazby. Zde se u výslechu rozpovídal a vyšetřovatelé se dozvěděli, že mají co dočinění se sériovým vrahem a že žena nalezená v garáži není jedinou obětí Michaela Medisna. Nasledující den proběhlo rozsáhlé pátrání, které odhalilo další dvě těla, a to na dvorku a ve sklepě prázdného opuštěného domu poblíž jeho bydliště. Všechna tři těla byla od sebe ve vzdálenosti 90 až 180 metrů. Michael oběti pohřbil tak, že místa vidělo ze svého balkónu. Jeho zatčení a obvinění bylo výsledkem spolupráce mezi státním zastupitelstvím, úřadem generálního prokurátora Ohio, federálním úřadem pro vyšetřování, úřadem šerifa, policejním oddělením východního Clevelandu a úřadem pro vyšetřování trestných činů. Po Michaelově zatčení se tyto agentury nadále scházely, aby analyzovaly všechny dostupné důkazy a pomáhaly při budování případu proti obžalovanému, protože zde panovaly oprávněné obavy, že ženy nemusely být pouze tři, ale nic z toho se prozatím nepotvrdilo. První identifikovanou obětí byla 38-letá Angela Deskins původem z Clevelandu, která byla nahlášena jako nezvěstná 10. července roku 2013. Jednalo se o ženu spíš z okraje společnosti, ale údajně měla vždy oporu ve své rodině, která se jí i v jejich nelehkých chvílích snažila emocionálně i finančně podporovat. Ve chvílích, kdy zmizela, její rodina neúnavně zveřejňovala její fotografie na všech sociálních sítích a snažila se, aby Angela vešla do povědomí lidí, kteří o jejím zmizení mohli něco vědět. Když tato cesta nikam nevedla, začaly roznášet letáky v okolí, kde byla žena naposledy viděna. Odpovědi sice dostali od policie, která je kontaktovala, ale nebyly to zprávy, ve které doufali. Angela byla okolím popisována jako přehnaně důvěřivá, což se jí pravděpodobně stalo osudné. Z okraje společnosti pocházela i 28-letá Šetyša Šely, která byla nezvěstná od září roku 2012, kdy kontaktovala svou matku Kim ve chvíli, kdy potřebovala finančně založit. Jejich kontakt byl celkově omezen jen na několik návštěv za rok, které povětšinou obsahovaly žádost o peníze ze strany Šetyši. Když se dcera Kim nedostavila ani na pohřeb jejího bratra Dontela Shelleyho, který zemřel při přestřelce tři dny před Vánoci roku 2012, začala mít zvláštní pocit, že nyní oplakává rovnou dvě ze svých dětí. Na rozdíl od Angely byla Shetisha problémovým jedincem a uživatelem drog. Dne 30. června roku 2012 byla zatčena na základě obvinění ze střelby, které se dopustila ze svého vozidla ale její případ soud o tři měsíce později zamítl projednat z důvodu absence svědků, kteří by ji na vlastní oči viděli držet zbraň a vystřelit z ní. Její soudem jmenovaný právní zástupce Michael Nelson uvedl, že Šetyša pocházela z problematického rodinného prostředí a nikdy se jí nedostalo pomoci, například ohledně složení kauce, která činila tisíc dolarů, tedy v přepočtu 23 tisíc korun. Proto musela trávit své čekání na rozsudek ve vazební věznici. Její právní zástupce si ji pamatuje jako zranitelnou a osamocenou ženu. Žila prý sama v malém bytě, byla stále nezaměstnaná a životem se protloukala jak mohla. Pravým opakem byla Michaelova poslední oběť, 18-letá Sherelda Helen Terry, která byla naposledy viděna 10. července roku 2013 při odchodu ze základní školy v Clevelandu, kde měla letní brigádu. Její babička Rosetta tedy uvedla, že když rodině úřady oznámily, že je mezi obětmi vraha, zhroutil se jim celý svět, protože i oni doufali v dívče návrat a za její nalezení vypsali odměnu 2000 dolarů. Žena popsala svou vnučku jako milou a starostlivou osobu, která aktivně navštěvovala biblické studijní skupiny a často rodině volala a psala SMS zprávy, aby měli přehled, kde se nachází. Konkrétně Rouzeta uvedla, cituji, byla to hodná holka, která ráda všechny objímala. Když jsme ji škádlili, že ji nasadíme objímací dietu, jestli to bude přehánět. Většinu obětí se podařilo identifikovat pomocí otisků prstů a informací o jejich tetování. To umožnilo rychlé porovnání v databázi, které vedlo k odhalení jejich totožnosti. Tuto práci měl na starosti soudní lékařská Jahoga County Thomas Gilson. Ne 22. července roku 2013 byl Michael Madison obviněn ze tří případů vraždy s přitěžujícími okolnostmi. On sám přiznal zabití Angely a šetyši, ale tvrdil, že si nepamatuje vraždu Shireldy, i když na druhou stranu přiznával, že si vybavuje, jak její ostatky ukládal do pytle na odpadky. Jeho kauce byla stanovena na 6 milionů dolarů, tedy 138 milionů korun. Dále se vzdal práva na předběžné slyšení. Ne 31. října roku 2013 Michaelův právník David Grant podal prohlášení o nevině k aktualizovanému obvinění, které nově zahrnovalo obvinění ze sexuálně motivované vraždy. Žalobci u soudu požadovali trest smrti, což byl samozřejmě krok, kterému se Michaelův právník snažil za každou cenu zabránit – ale na druhou stranu ho jak samotný Medison, tak David Grant očekávali. Grant od začátku tvrdil, že jeho klient vraždil bez rozmyslu a na jeho obranu uvedl cituji. Jejich smrt nebyla výsledkem plánování pana Medisona, byla výsledkem spontánních erupcí násilí, které byly v té době tak charakteristické pro jeho chování. Aktualizovaná obžaloba obsahovala dva případy vražd s přitěžujícími okolnostmi pro každou oběť, tři případy únosu, tři případy zneužití ostatků obětí, jedno znásilnění a jedno nezákonné držení zbraně bývalým odsouzeným. Michael byl totiž veden v registru sexuálních delikventů poté, co si v roce 2002 odsedil čtyři roky v mužské věznici za pokus o znásilnění. Před tímto odsouzením byl pro změnu dva roky ve vězení za distribuci drog. Jeho kamarád ho popsal jako muže z trávy, takže byl zapojen do pouličního prodeje marihuany. Soud s tehdy 35-letým Michaelem Madisonem započal 4. dubna roku 2016 a 5. května toho samého roku byl prohlášen vinným z vražd Cheryl Dittery, Shetty Shishely a Angely Deskins. Porota strávila uvažování nad případem méně než jeden den, než vrátila potvrzený rozsudek o vině ve všech třinácti bodech obžaloby. Michael se nechal obratem slyšet, že jakmile soud skončí, hodlá se proti rozsudku odvolat k nejvyššímu soudu v Oháju. Dne 20. května roku 2016 porota doporučila trest smrti. Soudkyně Nancy McDonald jejich doporučení vyslyšela a dne 2. června trest smrti potvrdila. Soud provázelo jedno drama, způsobené tím, že se Michael během vynesení rozsudku ušklíbal a chvílemi samolibě usmíval, což vyprovokovalo otce jedné z obětí, pana Terryho, který nedokázal unést scénu, kdy se mu vrah jeho dcery v podstatě vysmíval. Pan Terry celkově prožíval ztrátu dcery velmi emotivně, což je samozřejmě pochopitelné. Zprvu tak pronesl, cituji, právě teď si myslím, že v našich srdcích máme tomu klaunovi odpustit. Poté vrhnul svůj pohled k soudkyni a následník k vrahovi jeho dcery a pokračoval. Kdo se ale dotkl našich rodin a vzal mi moje milované dítě? Když se jejich pohledy střetly, Michael se pousmál, takže pan Terry se mžiku zvedl a běžel směrem k němu a měl natažené ruce, protože ho hodlal chytit přímo pod krkem. Když se spustil poplach, kterým je soudní síň vybavena, z jednoho rohu se dokonce ozvalo Ne, ne, ne. Tedy byl zastaven ještě ve chvíli, než se Michael vůbec dotknul a ani v tuto chvíli si jeho tváře nezmizel úsměv, který měl ukazovat, že je těžce nad věcí. Po tomto incidentu byl pan Terry vzat do vazby, ale obratem byl propuštěn bez jakéhokoliv obvinění. Michael se upínal k rozhodnutí nejvyššího soudu v Oháju, který mohl jeho trest zmírnit, ale tak se nestalo a i tento soud mu trest smrti potvrdil. Michael nikdy nevyjádřil ani špetku lítosti nad svými činy a ohánil se tím, že zásadní vliv na jeho jednání měl další sériový vrah, Anthony Souville, který byl v roce 2011 odsouzen za vraždu 11 žen a my si za chvilku přiblížíme i jeho. Taková zajímavost závěrem Medisnova případu. Majklova 62 letá matka Dajen byla dne 22. června roku 2019 zavražděna ve svém bytě a jednalo se o ten samý byt, ve kterém byl před lety její syn zadržen. Zemřela v důsledku četných bodných zranění. Bohužel zraněna byla i její tři vnoučata ve věku 10 a 12 let, která s ní v bytě pobývala. K napadení došlo, když rodina ulehla ke spánku. Z vraždy byl obviněn dajenin 18-letý vnuk Jalen Palmer, který byl zadržen a následně obviněn z jedné vraždy a třech pokusů o vraždu, přitom dvě ze zmíněných dětí byly jeho vlastní sourozenci. Přiznal se ke všem obviněním a v červnu roku 2021 byl odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody s možností podmínečného propuštění po 30 letech. Na rozdíl od svého strýce neměl žádnou kriminální minulost a údajně nechoval ke své babičce žádnou vědomou nevraživost. Jednalo se navíc o dobrého studenta, který se připravoval na přijetí na Notre Dame College, která se nachází ve městě South Euclid. Na vině dle jeho právníka byla skutečnost, že před činem kouřil marihuanu, kterou skombinoval s PCP, tedy andělským prachem. Po smrti matky se Michael nechal slyšet, že má z její smrti smíšené pocity, ale potom, co mu v dětství provádělo, lze jeho vyjádření pochopit. Nyní se přesuneme k případu Anthonyho Souvila. Anthony Edward Souville se narodil a vyrůstal ve východním Clevelandu v Ohio jako jedno ze sedmi dětí narozených svobodné matce Claudie Garrison. Domácnost byla opravdu početná, protože krom ženiných sedmi dětí s nimi žilo jejich sedm vnoučat, která si k sobě vzala poceřeně náhle náhlé smrti. Klody ale byla všechno, jen ne milující babička, která by se obětovala, aby dětem v nouzi pomohla. Jedna z dívek později popsala, že je brutálně fyzicky týrala a její děti se na to museli dívat z přilehlých místností domů, při jednom incidentu například donutila svou vnučku, aby se vysvlékla a pak ji bičovala kabelem, dokud téměř nezemřela. To byl ale jen začátek pekla, kterým si Leona Davis prošla, protože od jejich desíti letý začal mladý Anthony pravidelně zneužívat a nebyl sám. Podobně se chovali i jeho bratři. Ne 24. ledna roku 1978 ve věku 18 let nastoupil Anthony do námořní pěchoty Spojených států. Absolvoval výcvik rekrutů v Jižní Karolíně a poté byl vyškolen jako elektrikář v Severní Karolíně. Během své vojenské kariéry se stěhoval všude možně po státech, ale jeho poslední služba před propuštěním z armády proběhla v základním táboře námořní pěchoty v Okinavě v Japonsku, kam zamířil dne 20. ledna roku 1984. Následoval návrat do Ameriky, kde 18. ledna roku 1985 aktivní službu ukončil. V tomto případě se jednalo o vzorného vojáka, který během své sedmileté kariéry obdržel medaily za vzorné chování s jednou servisní hvězdou, dále stůl za nasazení v námořních službách, vyznamenání čestní stěžeň, což je ocenění od velícího důstojníka, který tímto písemně vyzdvihne práci dotyčného vojáka a závěrem obdržel dva děkovné dopisy. Vstupem do armády a jeho propuštěním skončila pravděpodobně jediná slušná etapa entoného života. V roce 1989 se blíže nespecifikovaná žena pokusila opustit souvilu v dům, ale on ji chytil. Následně svázal ruce a nohy kravatou a jeho opaskem a do pusí strčel roubík, aby nemohla křičet. Jeho řádění přežila, ale policii odvyprávěla chvíle hrůzy, kdy ji dusil tak silně, až ji začalo brnět celé tělo. Dále potvrdila, že se domnívala, že právě odbyla její poslední hodinka a ona se z jeho domu již živá nedostane. V době útoku byla navíc ve třetí měsíci těhotenství. Sovil byl obviněn z únosu, znásilnění a pokusu o znásilnění. Přiznal se ale pouze k pokusu o znásilnění a tak byl odsouzen na 15 let odnětí svobody. Propuštěn byl v roce 2005. Souvil se následně našel zaměstnání v místní továrně, kde pracoval až do roku 2007, kdy byl propuštěn, protože se v práci neukázal dva dny po sobě. Od této chvíle začal žít pouze z dávek v nezaměstnanosti. Jeho soused později vypověděl, že peníze si přivydělával pomocí prodeje šrotu, který sbíral po okolí. Také si postěžoval, že z jeho pozemku byl často cítit silný hnilobný zápach a tento fakt nahlásil na místní radnici, ale nikdo se neobtěžoval situaci ohledně souvilova domu prověřit. Vztah se ženami Souvil navázal krátce po propuštění z vězení v roce 2005 a tehdy byla jeho první partnerkou jistá Lori Fraser, neteř jednoho z klívlenských starostů Franka G. Jacksona. Lori jeden čas se Souvilem dokonce bydlela ve společné domácnosti a svému okolí vyprávila, že cítila pach rozkládajících se těl. Když se na to souvila zeptala, údajně ji odsekl, že zápach pochází od jeho nevlastní matky, která v té době v domě pobývala. Vztah nakonec ukončil sám souvil. Když se Lori odstěhovala, začala náhle vyprávět jiný příběh a to, že zápach pocházel z Bistrarej Sausage Shop, který se nacházel hned vedle Souvilova domu. Celkově často měnila své výpovědi, protože jednou tvrdila, že u Souvila bydlela do roku 2007, ale v jiném článku pro změnu uvádí, že se odstěhovala až začátkem roku 2008. Loriny kamarádky ale potvrdili, že se v domě ex-přítele vyskytovala ještě během roku 2008 a Souvil na ní měl stále velký vliv. Je tedy pravděpodobné, že o jeho choutkách moc dobře věděla. Souvil si své oběti vyhledával různými způsoby, ale často brousil v jedné internetové seznamce, kde přijal přes dívku jako mistr a tvrdil, že hledá submisivní protějšky, které by mohl plně ovládat. Nyní se přesuneme k samotnému vražednému běsnění Anthonyho Souvila a dní, kdy sklapla pomyslná past. V září roku 2009 pozval na schůzku jistou Latundru Billips, po příjemně stráveném večeru žena přijala jeho nabídku, aby si zašly na drink k němu domů. Dne 22. září Latundra dorazila na policejní stanici, aby nahlásila souvilovo agresivní chování, kterého se vůči ní dopustil. Údajně se po pár skleničkách jeho chování změnilo k nepoznání a on ji hrubě udeřil, následně ji dusil a znásilnil ve chvíli, kdy omdlela. Policie se za v kapce vyrazila dne 29. října souvila zatknout, ale doma ho nezastihla. Následná prohlídka domu a přilehlých pozemků přinesla objevy pro skutečně otrlé žaludky. Těla dvou žen byla pohřbena v mělkém hrobě v suterénu domu, čtyři další ženy byly nalezeny ve třetím patře. Po výkopech na dvorku našli vyšetřovatelé tři těla a částečné pozůstatky čtvrtého. Nakonec byla v gbelíku uvnitř domu nalezena lepka, která celkové číslo vynesla na děsivých jedenáct zavražděných žen. Většina obětí zemřela následkem škrcení, v ústech měly roubík a na těle otlaky od pevného svázání. Souvel byl zatčen až o dva dny později, ale vyšetřovatelé ho měli v den nálezu obětí přímo pod nosem, protože dorazil ke svému domu v taxíku po návštěvě sestry. Když ale spatřil rozruch na jeho pozemku, požádal taxikáře, ať ho okamžitě odveze zpět na cestřinu adresu. Bylo velmi složité souvilovi oběti identifikovat, protože například u jedné ženy rodina nahlásila její zmizení až ve chvíli, kdy byl souvil za mřížemi. Všechny zavražděné měly ale společné rysy. Jednalo se zásadně o afroameričanky a to buď velmi štíhlé nebo morbidně obézní a nic mezi tím. Plnoštíhlé ženy souvila evidentně nepřitahovaly. Všechny ženy krom jediné byly matkami a bylo jim plus minus mezi 30 a 40 lety. Jednalo se o jedince závislé na drogách nebo alkoholu a nejlépe s bohatou kriminální minulostí. Zpočátku policie měla jména pouze pěti žen a proto se před vrahovým domem často srocoval naštvaný dav. Lidé drželi v rukou fotografie pohřešovaných blízkých v naději, že konečně najdou odpovědi na své otázky. Policie postupně díky vzorkům DNA identifikovala všech jedenáct zavražděných žen, které byly pohřešované od roku 2007 do roku 2009. Jak už to tak bývá, souvilova chuť postupně rostla, takže v roce 2007 zmizela pouze jedna žena. V roce 2008 se bavíme o čtyřech zmizelých ženách a v roce 2009 zmizelo dalších šest nešťastnic. Vyšetřovatelé i tak neusnuli na Vavřínech a snažili se proskoumat všechny podobné nevyřešené vraždy a zmizení, které se staly v okolí souvilova předchozího bydliště a které se udály těsně po jeho propuštění z vězení. Dále se také otevřelo několik nevyřešených případů z 80. let, kde dominoval stejný modus operandy, který Souvil využíval. Žádná z dalších vražd k němu ale prozatím nebyla připojena. Po jeho zatčení a během procesu se postupně ozývaly další poškozené, které mu znácelnil a fyzicky napadl poté, co je k sobě nalákal na vidinu drog zdarma. I toto číslo postupně narůstalo do astronomických výšin. Všechny ženy svorně tvrdily, že po útoku se Souvil nepřirozeně uklidnil a uvolnil. Poté se z něj stal opět milý chlápek, který jim nabízel například peníze, ošacení nebo jí zmíněné drogy. V době zatčení bylo Souvilovi 50 let a rozsáhlé pohřebiště obětí si dokázal řídit za pouhé čtyři roky, co v místě nálezu těl bydlel. Sledově byl vyzáblý a měl tvář typického uživatele kreku, který si ho rád a hojně dopřál. Jeho kauce byla vyměřena na 5 milionů dolarů, tedy zhruba 112 milionů korun. Samotný soud se souvilem byl čtyřikrát odložen a k procesu došlo až 6. května roku 2011. Muž byl obviněn z 11 případů vraždy s přitěžujícími okolnostmi, 74 případů znásilnění, únosu, manipulace s důkazy a zneužití ostatků zavražděných žen. Zpočátku sice vinu přiznal a uváděl, že jednal v nepříčetnosti, ale postupně svou výpověď změnil a tvrdil, že je nevinen. Dne 10. srpna porota po vzájemné poradě doporučila trest smrti a i v tomto případě soudce Dick Ambros její verdikt potvrdil. Dne 14. září byl souvil umístěn do cely smrti a uvězněn v nápravném zařízení čili Souvil si poté nechal vyměnit svůj tým právních zástupců a snažil se trest smrti zvrátit za pomoci odvolání k nejvyššímu soudu Ohio, ale ten jeho odvolání odmítl a potvrdil jeho odsouzení. Souvilovi právníci se opakovaně snažili napadnout rozsudek kvůli medializaci případu a také kvůli tomu, že původní právní zástupci v klientově případě odvedli mizernou práci. Následovalo odvolání k Nejvyššímu soudu Spojených států, který se odmítl jeho případem zabývat a v únoru roku 2018 i Nejvyšší soud Ohája zamítl jeho žádost o znovu otevření jeho odvolání. Naposledy se souvilovým případem zabýval zmíněný soud v roce 2020, kdy opětovně zamítl veškerá jeho odvolání souvel dne 8. února roku 2021 skonal ve vězení na blíže nespecifikovanou smrtelnou nemoc, takže jeho popravy se pozůstalí obětí nikdy nedočkali. Závěrem, jako vždy, zajímavost. Po jeho odsouzení v prosinci roku 2011 byl jeho dům na Imperial Avenue zbořen na příkaz vedení města. Pozemek poté ležel ladem až do 16. července roku 2021, kdy posloužil pro vznik památníku Garden of Eleven Angels, který byl dokončen v listopadu toho samého roku. Tento vrah je také popsán v několika zajímavých pořadech, jako například v pořadu Killer Instinct. Děkuji vám za pozornost u dnešního případu a budu se těšit na vaše komentáře. Vaše krimiska.